Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a tenhle vlog bude ze dvou dní, protože jsem dneska nebyla u Hagouška a chci, aby ve videu byl Hagoušek, ale dneska se nacházím v JK Harfa a budu sem občas chodit jezdit. Dneska mám první trénink, tak jsem na to zvědavá. Někdo jede? Tady se mnou Anetka. Ahoj, já budu kameraman. Jo, taky. Taky se jsem chtěla přijít podívat, protože JK Harfa je místo, který je tak jako s náma hrozně spjatý, protože jsme se tady potkali se Zuzkou a s Mikou a odsaď se známe, měla jsem tady ustájenou torturu i Hagouška a důvod, proč tady budu jezdit, je ten, že už nemám vlastně moc možností jezdit na Hagouškovi, protože na něm jezdím prostě jednou týdně pořádně na jízdárně a už to není vončo a já nechci v jezdectví upadat, takže jsme se domluvili tady s trenérkou, že by bylo možné, že bych sem chodila jezdit občas. Jak blok budeš překonávat? A překonávat blok, poznávat taky nový koně, protože jsem jezdila jenom na Hagovi doteďka a takový prostě něco pro sebe rozvoj udělat. Tak jo, tak jdeme. Že by to bylo hlídačné, a ona se ani nepodívala. No, jako dobrá smečka tady. Ahoj. Nazar. No, ahoj. Tady se hajá. Hello. Hello. Hello, hello. Tohle je kapča, kvůli který jsem skončila v nemocnici. Tě vidím poprvý. To je felča. Řípátko. No jo, tak je všichni řípátka tohleto. Čau. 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 To zvířata všeho druhu. Čau. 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 A soused? Jo. Budu jezdit na tady tu kobylku. Si pamatuju ještě, když jsem tady byla já. Jmenuje se Máňa a je hrozně hodná. Takže takový ideální začátek. Víte, ježi, ona čuchá k tomu hřívátku tamhle pořád. Takováhle kobylka. Pěkná. Nechce cestovat. Kam pochopuješ pořád? Kdy? On jde mám dobu. Která na mě posadila, že Anička krokuje. Pane Bože, to není nikam udělat nálety, to není vidět. Takhle jsem dopadla. Je teda hodně jít smušit. Takže, dojezdila jsem na Máně. To je první pocity hnedka takhle. Tak musím říct, že mi ten koníček hodně sednou. Je taková hrozně podobná Hagovi, což mi vyhovovalo. Akorát tam byl trošku problém, že já jsem neměla už skoro rok v ruce průvlačky a nějak jako jsem průvlačky musela mít teďka na tu první hodinu, protože to bylo na přání trenérky tady a majitelky koně.
Takže a mě to úplně právě jako rozhodilo, takže občas ne jako, že by tam byl nějaký extrémní problém s těma průvlečkama, jenom jsem občas, což je špatný, takže to, co, jak jsem jezdila, tak není dobrý použití průvleček, protože jsem občas měla průvlečku kratší než otěž, což se stávat nemá. V začátku jsem vůbec nevěděla, jak to mám chytnout, jsem se tady motala s tím asi 15 minut, prostě s tím, jak správně chytnou průvlečky. A do toho mi občas šla až moc, no, takže průvlečky nedávám moc. Ale Máňa byla fajn, dobře jsem si zajezdila, dokonce jsem zvládla udělat i přeskok, což vlastně naposledy, když jsem dělala přeskok na někom jiném než na Hagově, tak to skončilo zlomeným loktem z Elíka. Ale děkuju moc za tady zaježdění, bylo to fajn, užila jsem si to. Co ty, Anetko? Anetka tady byla obtěžována dogou. Jo, to jsem podle mě možná někdo mě vidět, protože on se takhle na mě vždycky takhle. A takhle to chtěl být. A dobrý. No, krávu budu úplně mrtvá, protože jsem, jako, je to úplně cení, než jezdit na Hagouškově, protože Hagoušek je takový, že už se flákáme fakt jenom, no. Podívejte, takový obrovský kůň. A takovej hodný šíráček. Takhle dokumentáristý. Já mám čivava tady. A to je... taky není bílé, když si má na sobě ty, jak to? To bude za chvíli černý. Hala tyjo, to je úplná felina. Jsou jak přes kopírák. To je krásný koníček. Už máme druhý den ráno. A já... vedu právě pejsky na stříhání. Já jsem poprvé se vedu takhle obavala jednoho vodítku. Jsem dneska hrozně unavená. A úplně osvícená, tady teď konc moje vlásky tady pěkně osvícený. Každopádně jsem vám chtěla říct, že uvidíte, že stříháme i Speedyho, který vlastně není pes, který se normálně stříhá, jenomže my ho máme v bytě. A on strašně líná, ale fakt jako úplně brutálně. Takže hodecky odstříháme taky, nebo takhle aspoň jako v létě. A tak no. A pojedou se mnou za koníkama pejskové. Já teda tím, jak jsem unavená, tak za Hagouškem zase nic dělat nebudu dneska. Jenom ho půjdu pozdravit a udělat mu papání. A uvidím se ještě s Mikou dneska. Protože jako jsem unavená z toho důvodu, že jsem se posledních pár dní fakt jako vůbec nezastavila. A prostě já jedu na víkend pryč a kdybych dneska šla ještě jezdit, tak bych byla totálně mrtvá, takže radši si dám dneska volno. Jsem super šťastný. Hatava. No a spíš zase kňoura klasicky. Jo, jdeme do autíčka, už nebo. Hej, ale netahej. No jo. Akimek je takový, že se fakt nerad stříhá. Protože on prostě nesnáší kartáčování, nesnáší vodu, nesnáší všechno. No, mazlení toho rád, veď. Jo, jinak Akiček půjde na operaci. Už v pondělí půjde. Měl jí to, že se před 14 dněma a půjde na operaci zoubků. A bude to docela komplikovaná operace, protože už mu bude 13, takže 13-letýho pejska dávat do narkózy nebude nic moc. Ale on to zvládne, tak na nás musíte myslet v pondělí, aby to dopadlo dobře. Speedy se mnou nebaví asi. Na dobrý den. Přijeli jsme za Mikou. Dobrý den. A jdeme spolu venčit pejsky. Tak jíme. Krásné přírodě, ano. Domova. Prostě Mika má tohleto hnedka za barákem. Tamhle jsou lepichání. Tam jsou koníci. Nedávno jsem jim tam lezla do toho výběhu tam spravit tu masku. To bylo hrozně rozsavlý, on ten kůň úplně je, ty mi jdeš pomoct, opět za mnou přišel a držel takhle, abych mu to nandala a pak se žil spást. Jo. Co ty kýcháš tady? Já teď tam jsou chytří. No, Píry, ty jsi prostě vlezl do rybníka, jo? Pěkný. Rákyček, ježiš, je voda.
voda, fuj. A pojď, co jsi to udělal, ty jsi vlezl do vody. A víš o tom, že máš jít v autě speedy? Že by to byla dobrý cestu zpátky. Aha. Takže mokrý bahnitý pes, ještě že tam vozíte zimní deky. No tak to se ještě ne... Je vidět, jaký pejsik je zvyklý na to být venku. No. Jiminka tady pořád běhá. To je teďko v zázrak, že jí máme před očima. A kým jako se nespustí s mých nohou a Speedy občas tak jako někam odběhne. Ale hodně rychle se vrátí zpátky. A většinou tak jako když už to překročí tu jeho bezpečnou vzdálenost, tak se otočí a nebo jde do vody. On má rád vodu hrozně. Je. Že tam se skočí? Ta je jedna taková. Ta je, tam je sraz. Jedna taková lagunka. Jamie, no ty tam skočila, vůbec to ne... Už je tam? Jo. Jamie, ukážeš mu tu lagunu? Prej ne. Ty jsi ve vodice. Já mám klátek. To je moc hluboko, moc hluboko. Já byste pošáci. No taky byste. Ukradu to mě. No pošáci. Jsi klátí? Speedy má poklacíčku. Jiminka ho odnesl. Ty máš klacíček. Jiminka ho si ho vzala. Tři, dva, jedna, hop! Takže gentleman, on toho radši vzal. No ty ho ukořistila zase. No ukořistila. Ale Speedy ho měl. To byl takovej dár, no. Jo, on ji ho přenechal. A ona ho zničí. Ona ničí dal klacku. Tak, prší. Jakože hodně. Jakože fakt hodně prší. Takže Akýček je s tou celý... Akým to jako nedává dost, no. A já nemám do čeho zabalit. Já nevím, jestli to jde vidět moc. Jo, jde. No toč mě. Jako jde to vidět. Jdeme, rychle. No a teď se budeme... A Jaminka se schovala v tom těch stromech, nebo to úplně stála mezi těma stromem. No, teď jako nejhorší čas bude, když jdeme dlouhou část po louce zpátky. Za mě úplně prší. A Kimka si statečná Mika vzala pod mikinu. Takže, blátičko, hele, mám to natočené. Cože? Blátičko. Jo, jsme dávali do mikiny, tak mi si dal blátičko. Tlapičkou. Jinak já mám angínu, takže to je pro mě taky výborný teďko. Ale jsi moc hodná, že jsi ujela takhle Akýčka. Jo, tak to. Já nemám mikinu, jak bych měl mikinu, jak ho vezmu tam taky, ale já si asi po tričku úplně nedám, že jo? Akýčku. Spokojnou byl v teple. Krát toho Speedy jsem tam hodila do toho kufru úplně od bahna, ještě pořád. Co tam horku? Chtěla jsem vzít pejsky ještě za Hagouškem a jít se podívat za Hagouškem, ale vzhledem k tomu, že jsme zmokli docela hodně a já potřebuju, aby pejskové byly v teple, tak je za Hagouškem brát nebudu a kvůli Akýčkovi, protože už je starší a je zmoklý a potřeba, aby co nejdřív byl doma, tak jenom Hagouškovi tady připravím papání a pojedu rychle domů kvůli Akýčkovi. Procházka byla krásná, tak jsme si to moc užili, pejskové tam byli šťastní, běhali. Ale bohužel na úkor toho teď konc nemůžu jít za Hagouškem, protože potřebuji spěchat. Papání ready. Máme nový myslíčko a Řezanka je opět na scéně. Tak jo, dámy a pánové, jak jsem říkala, dneska si chci hodně odpočinout, protože chci být připravená na víkend.
A tudíž dneska už mě čeká jenom to, že půjdu na poštu a potřebuju jít koupit něco. Potřebuji koupit dárek pro kamarádku. Takže dneska už mě nic zajímavého nečeká, tudíž bych se s váma tímto chtěla rozloučit. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Byl to teda takhle dvoudenní vlog. A už nevím, co říct, jsem unavená. Potřebuji se jít vyspinkat, takže si jdu dělat papání a jdu spát. Doufám, že se všichni máte krásně a... Papa.